fotbálek prostě. Přesně. Hlavně, že tam bude fotbálek prostě. První pivko za náma a začínáme prvním drinkem. S Lukášem Koutenkou. Kam jdem? Směr Václavák, metro Můstek. Čum toč. Nevím. Dělej, pojď. To až bude zpátky. Vypula. Jo. Tohle chci domů. Musíš si stlumit, jo? Cože? Protože to je ještě na široko, když je bylo Jasně to právě, protože máš takhle, že jo? A nějaký tepláky, jo? Čím já jsem teďka schýzu, že to je fotbálek tamhleto. Paša, povím boku, skrz na skrz, celý město krojí splech, žádnou stovku šrel, žádný presto, žádný pálom, jenom eura, jenom benzínky a kuky, slovy, je zároveň. To by bylo na píču. Jo, tak to je... Moc vám to nejde, ne? Šťastný číslo 77. Ne. Veď kouty. Dobrý, fajn, je to. Jenom hrany jsou v píči. Super. Rozjebali jsme se. Spíš jako... Trošičku. Hovno i pití přišlo. I pití přišlo. Hrany žijou. A když všechno přežilo. Hovno je můj zinger. A všechno přežilo. Žijem. Tak dělej, tak Tačko. I pití přišlo. Některé nepřidělali taška. Kouty, co si myslíš o tom, že jsi mohl zachytit super záběr, ale nevyšlo to? Sam tomu moc valil. Co se stalo? Samé, co se stalo? Já vole, vy jste se rozsekali. No, rozsekali jsme se a Kouty to prostě dojebal. Jak já, on tomu moc valil, kámo. Zenda má iTwist. Mám iTwist? Jo. Zenda má iTwist. Jak se vám to stalo? Dobrý. No. A pak jsme se roztípali, no. To je totálně stuhlý, víš co? No to se rozmrdali. Počkej, ty to tam máš ty stopy. Asi bude musím, že bude jako tady župám. Co? Good. Čas. 7:47. Možná víš co? Nevím. Rád se mi chce jako ty se čule. Takže, dneska je sobota, jdem na Majeles, je 11 hodin, máme 5 desperát a dneska to začíná hezky takhle krásně. Zdravím, dobré dopo. Dík. Vycházíme. Bum. Kvalita libovka. Tak to bude malé sranda. Libovka. A zdravím. A tam ten fotbal jenom má jako... No ale to je tak jako malý rovně. Odvádění, pičo. Desátý drink, stále žijem a cítím se střízlivý, ale střískám se, protože dnešní mise je navštívit Stein 27, protože 27. čtvrtý. Do vody skočíme, sunshine, summer party time, všechny.
Objednal jsem si ho oranžový, je už zmajst. Tak na jedničku, co? Ale vevničku. Jezdec Formule 1. Adam Holý, Andrej Holý. Čítáš? Vítej na lepáty, těla jsou a šumpet barbíkem. Co si budeš přát a co budeš jít na toho je můj svět. Prosím vás, odpusťte mi. Kola za vámi na hajze, sportový režim v autě. Nástupů nebo flex nebo mix, teprve teď budu lesem jak jako ne, já už jsme zaplaní. Každý den udělala by všechno pro to, aby tě měla už natrvalo úplně do života. Tohle je můj 24. drink a ještě stále žijem a jdem na afterparty, to je všechno. Nejcítější každý si má. Ani po letech se Zdendou hromádků, že jsme se shledali. Jo, už jo. Náladu na to, aby jsem si dal pizzu Quattro Formaggi Scarpione. Že to bude konec. Podle mě mluvíme teď to tady na. Já mám šumy v uších. Hrozně, že se neslyším. Ne, Protože kámo, ale to fakt jako když ještě... Ronaldu po náročném večeru. A jdeme. Skoro no, za kamerou. A zapálit, ne? No, s tím je hodin. Učíme se
Ve 4, 9, ne. Čo, mám stane, aby chodit takhle. Chtěli jsme končit dneska ráno, ale zjistil jsem, že v neděli se dohrává, takže jedem dál.